Se podíváme, to jsme u Rosičky na kopci. Je to fakt obrovské, podíváme se dolů. Ty král. Věžďar. Jo no, co malej, viď? Jo, jo, to na kameře. Venda se nám pokakal, ukažte trenky. Míša dolejt, ty vole, ale to co mazit, když tady nahoru. Já už jsem byl chutý, vlastně jsem držel oboma rukama, ty zábradlí, ty vole. Míšo, je to paráda tady. Pojď. Ty král. To je sexy. Dolů. Karos.